Strategická práce s obsahem přináší úplně jednoznačně úsporu. A to úsporu času, úsporu energie a úsporu peněz. A dokážete zaměřit tu pozornost, zdroje a vůbec veškerou energii, kterou máte, do tvorby obsahu nebo do takové komunikace, která má největší šanci na úspěch. Dalším efektem obsahové strategie je výrazně jednodušší udržení jednotné linky v obsahu. To znamená, že věci jsou konzistentní, že spolu vzájemně ladí, že se vzájemně podporují a co je ještě důležitější, takže směřují k jednomu společnému cíli. Když s obsahem pracuješ strategicky a dlouhodobě, tak to přináší výsledky. Ta firma si bude to renomé v oboru jako odborník, buduje si vztah se svojí cílovou skupinou a získává si důvěru těch lidí. Takže ve chvíli, kdy oni se rozhodnou, že tu službu potřebují, že chtějí nakupovat, tak už vlastně ví, za kým jít. Obsah má velkou moc a tohle všechno dokáže udělat, ale je důležité říct, že to není přes noc. Je potřeba na něm pracovat dlouhodobě. Díky auditům, výzkumům a podobným úkolům můžeme zjistit například to, že klientovi zákazníci chtějí číst newslettery. Je to ten kanál, který je zajímá, kde se chtějí dozvídat o nových článcích. To nejcennější na zjištění z různých rozhovorů se zákazníky, analýz a auditů je ten vhled do té hlavy toho zákazníka, který nám to poskytne. Jak tady ten člověk, jak typově on přemýšlí, z čeho má strach a třeba jaké faktory jsou při tom nákupu pro něho důležité. Když my to takhle známe a víme, tak potom vlastně relativně jednoduše mu dokážeme připravit obsah přímo na míru. Podle mě je nejcennější chvíle nebo moment, kdy se objeví insight. Kdy na základě získaných dat, to znamená rozhovoru se zákazníky, analýzy obsahu, který už mám, prozkoumání firmy, tak se to všechno spojí a v jednu chvíli se odhalí nějaké hlubší zjištění, proč má ten náš zákazník zrovna tuhle potřebu a jak ji může ještě dál rozvinout. V momentě, kdy zjistíme, co všechno nejde, co všechno pro tuhle situaci není vhodné a co tyhle zákazníky nezajímá, nebaví, nezaujmeme je, nedokážeme je zasáhnout na tomhle kanále, tak v tuhle chvíli se nám úplně na opačné straně otvírá krásný prostor toho, co jde. Pokud děláte v rámci analýz a přípravy strategie výzkum cílové skupiny, tak je důležité dát si pozor na metodologické chyby. Což znamená, že vy velice jednoduše se můžete zeptat špatných lidí, anebo se těch správných lidí ptát, ale na špatné věci. Jednoznačně si musím dát pozor na kvalitu vstupních dat. To znamená, jestli nejsou zkreslené, jestli nevychází z dojmu několika málo lidí, jestli opravdu odráží tu realitu a jestli jsou aktuální. Protože sice můžeme mít v ruce data z trhu, ale je rozdíl mít data z trhu, která jsou z letošního roku, anebo ze situace, která byla třeba před 5-8 lety. V praxi se mi mnohokrát osvědčilo, že ideálním dalším krokem po dokončení strategie nebo nějakého strategického souhrnu, nějaké analýzy, tak je okamžité převedení do praxe. To znamená, v momentě, kdy dokončím strategii nebo dokončím nějaký strategický souhrn, měla by okamžitě následovat taktika a hned začít podle toho nastaveného konceptu věci zkoušet, ověřovat, jak na ně lidé reagují, jestli se mi dají tvořit, jestli jsou realizovatelné. Jedním z těch výstupů strategie je často formulace tzv. Klíčových sdělení. 3 až 5 nějakých klíčových argumentů, které my chceme těm zákazníkům opakovaně, vlastně neustále jim je říkat a oni vlastně časem si je zapamatují a díky tomu ten brand komunikuje konzistentně. Je důležité, aby tahle klíčová sdělení, aby je neznali jenom marketáci, kteří připravují ten obsah, ale aby s nimi byli seznámeni i třeba obchodníci, zákaznická podpora anebo lidé na prodejnách. Díky tomu na všech těch různých kanálech ta komunikace bude jednotná a ve výsledku tomu zákazníkovi doopravdy dokážeme říct to, co my chceme.